Ještě jednou dobrý večer, vítejte u komentovaných zpráv. Už po druhé dneska tady moje zprávy, ale tentokrát i komentované. Ten první komentář, no, prezidentské volby v Rusku skončí zítra, ale už dnes můžeme pogratulovat Vladimíru Putinovi k drtivému vítězství. To je jasný. Myslím si, že kdyby fungovaly telegramy, já nevím, jestli v Rusku ještě fungují telegramy, u nás už nefungují, ale kdyby jsme mu poslali jako blahopřejný telegram, tak bychom chybu neudělali, aspoň bychom byli v první, jo, nebo v první desíce nebo stovce gratulací, které dostane. Nepochybně Vladimír Putin vyhraje. Nepochybně ten kurz nastoupený Vladimírem Putinem, to znamená bojovat až do dosažení vytčených cílů na Ukrajině bude plněn dál. Jaké jsou ty vytčené cíle těžko říct. Jo. On za, na začátku říkal, že jsou to ty e, ruská území na Ukrajině, e, s, jsou ty, který Putin označí za ruský. Jo. To znamená, e, Putin řekne, kde je ruská menšina a který území chce. Doposavat to nějak definoval typu Doněck, Luhánsk a další oblasti, teď zase říkal něco o Mariupolu, předtím říkal Krym, jo. Kde se zastaví, to nevím. Dokonce si myslím, že je docela efektivní způsob poslat pár Rusů někam, říct, že je to ruský a pak si to vzít. Dobře, v tom se určitě pokračovat bude. Ukrajinci, ty se brání celkem srdnatě, až na to, že mají zhruba třikrát méně munice, třikrát méně zbraní a samozřejmě taky už jako vyčerpaný lidský potenciál, to je hrozný slovo, že jo, lidská síla ve válkách, to je jako hrozný slovo, lidský potenciál, to jo, protože jich je omezený množství, že obecná mobilizace zatím nebyla, dokonce se říká, že 650 tisíc Ukrajinců dostalo modrou knížku, jo, že si to prostě zařídili, že dostali modrou knížku. Fajn. Jednou to skončit musí, že by Ukrajinci jako dosáhli toho, že vytlačí Rusko, to fakt je nerealistický. Jo. To je jako opravdu nerealistický. Na to nemají sílu. Ne, nevím, jak by se to mohlo stát. Tyhle ty řeči o tom, že uh, vojska NATO nebo některý z členských států NATO by mohl vyslat vojáky na Ukrajinu, to je nerealistický. Masově se to nestane. Dokonce i ten prezident Macron, který o tom tak chvilku mluvil, že by to nevylučoval, říkal, že by to bylo do nějakých cílových operací a do onminovávání nebo do výroby zbraní a podobně. Víme, že Rusové na to reagovali velmi podrážděně a na to se nezmění. Jo. Že bychom dokázali čtyřikrát jako rychleji zásobovat municí Ukrajinu, to, to nedokážeme. Jo. To prostě takhle není. To znamená, v množství munice Ukrajina Rusko nedožene. No. Tím pádem tu, tu válku nemůže vyhrát. To je logický, prostě ty Rusy nedokáže zatlačit. To prostě nejde. Obávám se, že to je realita. A teď co s tím? Jo? Ono to začíná být opravdu dramatické, protože jsou tam statisíce tisíce mrtvých, a hlavně je vidět, jako vyčerpanost Evropy a Spojených států. A navíc ve Spojených státech jsou na podzim prezidentské volby. Pokud vyhraje Joe Biden, tak ta podpora Ukrajiny bude velká, nikoli však bezvýhradná. Donald Trump, pokud vyhraje, tak ten řekl, že Ukrajině nepošle ani cent. Tím pádem válka skončí. Co tím chci říci? To je smysl tohohle komentáře, nechci vás s tím zdržovat příliš dlouho. Tím chci říci to, že válka skončí tehdy, kdy si ty strany sednou k jednacímu stolu. Ukrajina je příliš veliká, aby ji ovládlo Rusko celý a příliš silná na to, aby nemohla klást odpor. Rusko je příliš silné na to, aby bylo vytlačeno z těch území, které si zabralo, nebo z většiny těch území. To, že by byli jako schopni Ukrajinci vytlačit z Krymu a podobně, to, to prostě reálný není. Sami si k tomu jednacímu stolu nesednou. No, někdo to bude muset moderovat. Někdo silný, kdo má přesvědčivé argumenty pro to, aby ho poslouchali jak Putin, tak Zelensky. Kdo to je? No, tak je to americký prezident. Nikdo jiný to být nemůže. To znamená, pravděpodobně je to tak, že se teď čeká na výsledky amerických voleb a pak pravděpodobně americký prezident začne nějaká diplomatická jednání k tomu, aby si ty strany sedly k jednacímu stolu a nějakým způsobem se začalo jednat o buď o příměří, zastavení bojů nebo nějaké dohodě. Já vím, je to daleko, ale takhle to je a takhle to bude a takhle to být musí. Čína nebo nějaká jiná mocnost, ta toho zprostředkovatele hrát dost dobře nemůže. Evropa má nejednotné jaksi, politické vedení a hlavně to rusové prostě nepřijmou. Že jo? Takže takhle je to neradostná vyhlídka, ale pravděpodobně se bude válčit až do podzimu tohoto roku. A pak budou prezidentské volby v listopadu. A pak teprve uvidíme. Je, je, to tak, jak to říkám, bohužel, i když se to třeba špatně poslouchá. A teď krátký komentář k policii. Já si myslím, že policie by měla občas jako reagovat rázně směrem do vlastních řád. Já jsem tady několikrát za poslední měsíce policii trochu kritizoval nebo vyjadřoval se kriticky. Vyjadřoval jsem se kriticky k registru zbraní po masové vraždě na filozofické fakultě, protože se nepochopil, jak je možné, že bez pozor, nebo jakékoliv pozornosti policie si 14letý chlapík mohl koupit osm střelných zbraní asi za půl roku, co měl ten zbrojní průkaz jako neuvěřitelný. Pak jsem se ptal na to, jak je možné, že hodinu a půl před tou masovou vraždou. Policie byla v budově filozofické fakulty a pak prostě odešli a začali se zabývat budovou filozofické fakulty v celetní ulici. Ale o tom jsme mluvili. Jo. Teď se stal taková jako neuvěřitelná věc minulý týden kdy úplně ožralý policajt, abych vám to zkrátil, úplně ožralý policajt ještě se svojí nějakou přítelkyní si počkal na skupinu 19, 18, 19 letých děvčat, protože s nimi měl konflikt na nějakým maturitním plese v Praze 5 v Nádražní ulici a brutálně pěstma tu dívku napadl, pak ji dokonce táhl za vlasy a vší selou s ní hodil za vlasy do, do vozovky. Okolo jdoucí se ho trochu báli, zcela evidentně i ta skupina těch dívek, protože měl policejní uniformu, nevěděli, jestli, jestli má pistoli nebo prostě tak. Tak zavolali policejní hlídku, která evidentně nějaký nevěděla, co má dělat, protože viděli kolegu, no tak nakonec to nějak urovnali. Ta dívka byla převezena do nemocnice a ten policajt logicky by měl být stíhán, že jo? stíhán trestně nebo v trestním řízení a minimálně by měl být prošetřován za ublížení na zdraví, ohrožení pod vlivem návykové látky, mi napadá, výtržnictví, možná další trestní činy. To asi je, policejní policej, nějaký komisař nebo vyšetřovatel to asi prověřuje. Zatím mu sdělení jako nebylo, jo? nebo sdělení obvinění ne, jako nebylo provedeno, jo. Akorát... Já jsem zjistil, že on je pořád ve výkonu služby. Jo, že byl tak drzej, že se hodil marot, že je na neschopence. A prej to nejde. Když je někdo na neschopence, tak je pořád ve výkonu služby a nemůže být zproštěn výkonu služby. Jinými slovy, nemůže být poslán jako domů z výkonu služby. On je doma, protože je na neschopence ale nemůže být zproštěn výkonu služby, protože je prostě na neschopence. Takže teoreticky za to je to pořád policajt v činný službě, což mě přijde úplně jako neuvěřitelné. Já jsem k tomu ještě neviděl nějaký silný vyjádření policejních funkcionářů, minimálně krajského policejního ředitele, tedy pražského policejního prezidenta, nebo ministra vnitra, nebo tak, jo. Když se vyjadřují ke každému úspěchu policie, který považují za prodatelné veřejnosti, Jo. Pamatujete si, jak se bezmiňovaný kauze na filozofické fakultě tam objímali všichni navzájem a gratulovali si k tomu, jak ten zákon byl skvělej, teda zákrok byl skvělej, akorát jsme o něm v té době ještě vůbec nic nevěděli. Jo. Tak teď se k tomu nikdo nevyjádří. A mně to přijde jako strašlivá jo. protože... To, to je jedno, jestli je ten člověk důležitý nebo málo důležitý, nebo jestli to byla 19-letá dívka nebo 60-letý profesor matematiky. Jo. Prostě voželej policajt ve slavnostní uniformě, ještě s druhou policajtkou, která byla jeho přítelkyně, brutálně zmlátili 19-letou holku, a ten chlap je ve výkonu služby. Uh, nikdo se k tomu nevyjádřil a mě to jednoduše strašně vadí. Jo. Mě to prostě jednoduše strašně vadí. teď krátký komentář k ekonomickým věcem. Přemýšleli jste někdy do čeho investovat, jestli máte prostě peníze, které vám leží na účtě, který je, já nevím, málo úročený, tak si říkáte, No možná by bylo jako dobrý do něčeho investovat, jo, co přinese víc než v té bance. A ty to tak takový, no, ale co když ta investice se nepovede? Protože v té bance to máte jistý. To, co jste tam vložili, tak taky dostanete zpátky. Kdyby náhodou banka zkrachovala, tak máte fond pojištění vkladu, který vám to, co jste tam vložili, vrátí. Je tam nějaký limit, ale ten je poměrně vysoký. A teď, co s tím, jo. Tak dobře, tak můžu investovat do nemovitostí. V Praze prej ty nemovitosti mají pořád dobrou hodnotu a jich cena bude jako stoupat. Uděláme si tabulku a teď to spočítáme. Máme tolik a tolik peněz, půjčíme si od banky na hypotéku tolik, koupíme si 3 plus 1 tady na Barandovi, pronajmeme ho za 15 tisíc nebo 20 tisíc měsíčně a to nám ponese tolik. Za 15 let to máme zpátky, mámo, a máme taky byt pro dceru. Tohle je obvyklá úvaha, akorát ono to takhle úplně nefunguje. Za A ceny nájmu kolísají, za B ceny nemovitostí kolísají a za C, jak jsme viděli v poslední době, ceny hypotéky, to znamená, ty úroky jsou silně kolísavé. Jo. Spoustě lidí se tenhle ten systém pořízení bytu pro děti jako nevyplatil. Jo? Pořízení bytu pro děti. Helejte, ceři je pět, vememe si 15 letou hypotéku, koupíme byt za tu hypotéku, pronajmeme ho, nájemný nám stačí na to na tu splátku hypotéky a po 15 letech to máme splaceno a takhle to dáme ceři jako svatební dar. To je, jednoduchý, to je jednoduchá varianta, která ještě fungovala v Praze v krajských městech už tolik, ne? A teď po jako tom jako otřesu hypotéčního trhu to úplně takhle jako nefunguje. Tak co můžeme udělat dál? Můžeme si koupit akcie, to je rizikový nějaký dluhopisy, no nevím. Uvidíme. A nebo můžeme koupit zlato. A zlato funguje bezvadně. Zlato funguje bezvadně. Za posledních pár let, nevím, je tomu pět let, nabilo na hodnotě řádově o 50%. Jo? To znamená, že zlato dlouhodobě je bezvadná věc. To můžu doporučit, to funguje po staletí, zlato je prostě zlato. Jo. Zlato v jakékoliv době plní takovou tu rezervní funkci. Jo. Ta investicí do zlata se příliš nemýlíte. Tohle není investiční poradna, tohle je úvaha nad zlatem nového věku. Jo. A to je ten bitcoin. Všimli jste si ty kryptoměny, který ve finále vlastně všichni pomlouvají, jo, protože tomu nikdo moc nerozumí. Je to prostě digitální měna, která se generuje takzvaným těžením. Je to jako složitý mechanismus. Princip je ten, že toho bitcoinu je prostě omezené množství, jo, že nemůže být tištěn nebo, nebo těžen jako do nekonečné jako většina světových měn. Je toho omezené množství. To znamená, když je něčeho omezené množství, tak časem to buď nabývá na hodnotě, nebo to na hodnotě ztrácí. To je jasný, to je logický, ale víc toho produktu těch bitcoinů nikdy být ne nemůže. Jo. A objevují se v tom miliardy a miliardy jo, dolarů. A když někdo říkal, že to je bublina, která brzo splaskne, tak se podívejte na ten vývoj. Jo. Ještě před půl rokem bitcoin byl zatracován a teď jeho cena... A takové 70 tisíc dolarů za jeden. Já si pamatuju dobu, kdy se prodával za 5 dolarů kus, jo. Tak, takhle. 70 tisíc dolarů za jeden. A zase se objevují komentáře, že je to nafouknutá bublina, že nikdy nic takového nebude a že teď, se teď, teď to zase poletí dolů a zase to zkrachuje. A já říkám, ne, ne, jsme v novém věku. Ten Bitcoin pravděpodobně dosáhne ještě jako hodně vysoko a budeme s ním muset počítat. To, co je pro většinu konzervativní populace opravdu nepředstavitelný, že by bitcoin nebo jiná ta, ta měna, ta, ta, ta virtuální, byla stejnou jistotou jako naše klasické zlato, tak se stává jako realitou. To byla krátká úvaha a víra v bitcoin. A když jsme u těch moderních věcí, sociální sítě, jo, jsme mluvili o moderním bitcoinu, novém zlatu našeho věku digitálního, no, tak je to pravda, no, tak je to prostě zlato digitálního věku. Tak jsem chtěl mluvit o sociálních sítích. O sociální sítě. Úplně stejně jako třeba virtuální měny nabyly na hrozném významu, jako neuvěřitelné. poslední pěti, sedmi letech nabyli na neuvěřitelném významu. Oni vytlačují klasická média ve smyslu sdělování informací a tak a propojování lidí. Instagram a, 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 a Facebook už jsou v podstatě skoro zastaralé sítě, jako statické. A poslední době se, se jako rojí další sociální sítě, jo, zejména TikTok. TikTok je čínský vynález který jako zachvátil svět. To jsou krátké videa. Oni si chytře tam jako manipulují nebo mají takový ty algoritmy, který oslovují další ty diváky podle toho, co jste zvyklí jako sledovat, jo, takže pracují s vašimi daty, jo, vy se tam zaregistrujete a někde v Číně pracují s vašimi daty, sledují, na co se koukáte a nabízí vám obsah podle toho, na co se koukáte. Co dalšího dělají s těma vašima datama, na co se koukáte, kdo jste, kde bydlíte a tak dále, těžko říct, jo. To tam všechno musíte vyplnit, těžko říct. Možná s tím nic nedělají, možná taky jo. Řekl bych, že jo. To je jako význam informací, který o vás mají. Ty zprávci sociálních sítí vědí, kde bydlíte, z kterých jste země, na co se rádi koukáte, co rádi jíte, podle toho, co sledujete, čím se bavíte, v kolik hodin vstáváte, v kolik hodin se podíváte poprvé na internet, v kolik hodin usínáte a tak dále. Těch věcí je celá řada, spousta. Mně to tak jako nevadí u toho Instagramu a nevadí mi to třeba u Facebooku, protože jsou americké věci a já věřím, že američani mají nějaký systém, jak zabránit zneužívání těch dat. Ne úplně, i Facebook čel jako různým férám, že ty data prodávali nějakým agenturám, který doporučovali jako výrobcům různého zboží, jak s váma zacházet a tak. Dokonce prej politickým agenturám. To snad už je pryč. O těch Číňanech nevíme nic. Můj názor na ten TikTok je takový, že bych s tím byl opatrný, protože o těch Číňanech fakt nevíme vůbec nic, co s tím dělají. Možná i proto americký kongres uvažuje o tom, že to začne regulovat. Už jako zákaz TikToku. Už teď Uh, jeden výbor ze Senátu, Senátu, Spojených států doporučil zakázání toho TikToku na území Spojených států. Půjde to tím legislativním procesem. Prezident Biden řekl, že pokud mu to přistane na stole jako schválný, že to podepíše, ale on je to jako logický, jo, protože Málo kdo to ví, jo, ale v Číně žádný Facebook ani Instagram nefunguje. Jo. Oni smějí používat akorát jejich sociální sítě, který vůbec jako neznáme. Jo. A nefunguje tam přesně z toho důvodu, který jsem říkal, že nechtějí, aby američani, ať byť teoreticky, znali data o čínských uživatelích. Jo. No tak logicky američani a evropani by se stejným způsobem měli chovat tomu TikToku, že jo? No jak se říká, jak vy k my, tak my k vy.